Noetická skepse Proti všem teoriím o poznacích neempirických, nadempirických a proto prýbezpečných postavil Hume svou skepsi. Jí odkázal mysl lidskou radikálně do mezí nejisté zkušenosti. Je to skepse zdravá, ale přece jenom skepse. A v tom je zásluha Kantova, že proti skepsi postavil kriticism. Ne skepse, ale kritika. Ne pochybovat, ale přesně trpělivě kriticky zjišťovat. Hume soustředil svou skepsi na problém příčinnosti. Pojem příčinnosti je mu empirický. Vůbec všechny naše poznatky, kromě matematických, pocházejí ze zkušenosti, jsou tudíž nepřesné a nezaručené. Proto jsou metafyzické a teologické názory o Bohu a podobné liché, protože překračují zkušenost. Pojem kauzální. Není rozumový, je ustálen pouhým zvykem. Člověk vidí slunce ráno vycházet, zvykne si na to a očekává tedy jeho východ i zítra. Jum tvrdí, že pojem příčiny a účinu není oprávněn rozumově, že má svůj původ pouze v asociaci představ, tedy ve zvyku, že se po A. Dostavuje B. Tak pro má je celá přírodověda založena na slepém pojmu příčinnosti. Není oprávněna logicky, spočívá jenom na zvyku, na psychologickém, ne logickém spojování příčin a účinků. Poznání bezpečné podává jedině matematika proti Humově skepsi, která odmítala všechno poznání, krom matematického jako nejisté, která odmítala nejen metafyziku, o teologii ani nemluvíc, ale i poznání empirické, přírodovědné, proti této skepsi postavil Kant svou soustavu poznatků a priorních tím a priorismem se snažil zaručit bezpečnost poznání přírodovědeckého, ale také metafyzického, etického a náboženského. Následoval Hume v názoru, že empirické poznání je nespolehlivé, tož přišel na to, že základní poznání, že základní poznatky jsou nadempirické a priorní, že a priorní je příčinnost, čas, prostor a kde co, aby těmi a priorními poznatky podepřel poznání empirické. Marná práce. Ten a je pochybený. Je to fantazie, která se vymstila na svém původci. Sám Kant říká, že musel zrušit vědění, aby udělal místo víře. Podobně Kant, rozvádějící pozitivism Humeův, dospěl nakonec k fetišismu. To bývá osud skepse. Že posléze hledí uniknout sobě samotné skokem do fantastiky. Skepse je možná v teorii, ale je důsledná skepse, možná v praxi. Těžko, pokud nejsme pouhými diváky a posuzovateli života. Skeptik v praxi prostě jedná jako neskeptikové. Není skeptického jednání, je jen skeptické myšlení. A co se týče skepse noetické, fakt, že naše poznatky přírodovědecké a filozofické bývají jen více méně pravděpodobné, není důvodem ke skepsi. To se rozumí. Empírie, zkušenost smyslová. Je nepřesná a nespolehlivá, ale je kontrolována a zpracovávána rozumem, dokonce exaktním rozumem matematickým, jak vidíte na moderní přírodovědě, která se čím dál tím víc stává užitou matematikou. Důležité je, že Hume při své skepsi uznával závaznost mravní, protože její základ, sympatie, humanita, je sama sebou sankcionována. Mít bližního rád a proto mu podle možnosti pomáhat, to nepotřebuje důkazu, že je to správné. Sankce, sympatie je dána sebou samou to je správné a tím důležitější, že to učení pochází od skeptika. Má první akademická přednáška v Praze byla o Hjumově skepsi. V ní jsem hned tehdy vyslobil svůj protiskeptický program. Ale za svou osobu mohu říci, Hume mě byl Zvláště důležitý, korigoval ve mně platonika. Totéž bych řekl o materialismu Marxově. Tím už charakterizujete svůj vlastní názor. Ano. Konkretism je jedním slovem protiskepsy. Uznává nejen rozum, nejbrž i smysly, i city a vůli, vůbec všecku zkušenost našeho vědomí, drže se zkušenosti, odmítá teorie neempirické, protiempirické, nadempirické. Tedy do jisté míry Jamesův radikální empirism. Ale bez jeho výjimečných zkušeností. Vědecké myšlení se obejde bez nich, leda, že je kriticky zkoumá. Konkretism je především kritický. Zkušenost kontroluje rozumem. Konkretism nestaví proti sobě smysly a rozum, nestaví proti sobě rozum a ostatní duševní činnosti. Přijímá člověka v jeho celosti uznává podstatu a hodnotu všech duševních nadání a činností, snaží se najít pravidla pro život plný a harmonický. Konkretism uznává v přírodě, v společnosti a v celém světě individuality a ty se snaží poznávat. Je si dobře vědom, že k poznání jednotlivin dospívá poznatky abstraktními. Pro vědecký výklad má konkrétizm hlavní pravidlo postihovat věci a vykládat je z nich samých, nikoli analogizační metodou mýtu. Mýtus nahrazuje podle možnosti poznáním kritickým, vědeckým, usiluje o jasnost a přesnost, ví, co ví a co neví? Vedle poznatků matematických uznává také poznatky přírodovědy, psychologie, dějin, vůbec všech věd. A vědy? Toť zkušenosti a rozum mnoha jedinců a všech věků. Ověřují zkušenosti své a své rozumování rozumem a zkušenostmi jiných. Druzí lidé mají také rozum a zkušenosti. Pořád si uvědomovat, co víme a co nevíme. Kritickost, pane, musí být i sebekritikou. Chceme-li svému poznávání zaručit bezpečnost, je to jen jedna cesta. Vědecká poctivost, trpělivost a jasnost a pak své poznatky odevzdávat ke kritice a zdokonalování generacím dalším. V tom všem nalézá konkretism dostatečné záruky poznání. Myšlení jasné bolí. Bolí ztráta mýtu, bolí často poznávat věci nové, je i noetická xenofobie, odvozují nejen z xenos, cizinec, nejbrž i to xenon, věc cizí a neznámá. I v myšlení je člověk bytostí zvykovou. Pravá moudrost, pravé poznání je věčně mladé, věčně hybné a nové, tedy i zkušenost je nám věčně nová, herlich ví am ersten tak, řekl bych s Goethem. Spokojen? Ano, předpokládám, že váš noetický konkrétizm má svůj doplněk ve vaší konkrétní logice. Správné. Noetika zkoumá podstatu a pravidla poznání, konkrétní logika poznání in concreto vědu soustavu věd. Pracuju teď na druhém vydání své konkrétní logiky, jak se od prvního vydání za těch 50 let všechny vědy nesmírně rozrostly a specializovaly. Musím se v nich nově orientovat. Dá to, pane, práce a Vděčné práce, jen mít víc pogody. A ještě otázku. Vy sám jmenujete svou filozofií konkrétism, ale lidé vás nazývali pozitivistou nebo realistou. Pozitivista ne, ale realista ano. Ve filozofii i v politice. Prosím vás. Vždyť mě kdysi vyčítali mysticism, když jsem dokazoval našim liberálům, že náboženství není věc odbytá. Nemohl jsem prostě a nemohu z kultury vyškrtnout náboženství, zejména ne z naší kultury národní. Myslím, že můj konkrétism je až dost racionální, ale nevidím plnost duchovního života a snažení jenom v rozumu. Vidím ji také v citu a vůli. Běží o to harmonizovat celý a plný duchovní život člověka i národa. Náš národ žil. Silně náboženský. Vemte si svatý Václav Hus, Chelčický, Komenský, ale stejně silně usiloval o vzdělání. Komenský nám ukázal cestu, jak hledat a najít souladnost všeho duchovního života, jak najít podle jeho slov hlubinu bezpečnosti. O tu souladnost se na poli poznání pokouší i konkrétism. To je všecko.